Tak utkání, no, musím říct, že je pořád vidět, že to je začátek sezóny, protože ta kombinace tam vázla. Já si myslím, že takhle těch prvních 10 zápasů, jako jich asi bude, bohužel, to budeme muset takhle ukopat, umlátit a ten hokej se, jak se říká, vždycky začíná hrát až kolem listopadu, no. Opět pámu za ty body, opět byl nebezpečný. Jsme rádi, že jsme vyhráli, no, bylo důležité, že jsme dali prvního góla, protože prvního góla dostat by bylo strašně těžké se pak přes ně dostávat někdy, kdyby to zakopali. Takže umlácený body, myslím si, že daleko důležitější, než kdyby jsme jasně přehráli, no. Takovýhle ubitej zápas, prosím. Tomu gólu takhle, jak jsi to představoval, první gól, že takhle uděláš, nebo? Já nevím, no, tak představoval. Samozřejmě jsem rád, že mi to tam spadlo. On to trošku ale lepšil ten back, ne? No, tak měl tam takovou obratnostní vložku trošku. Rydbergera odpíchnutýho, takže mu děkuju, ale to se někdy stane, no, prostě. A jsem rád, že jsem tu šanci využil, no, když mi ji dal takhle. Kdyby se v přípravě pár těch backendů zakončení úplně nepovedlo, chceš asi o to rád, že tentokrát to vyšlo. Věřil jsi si tak, že... Tak věřil, no, prostě jsem se rozhodl, je to ve vteřině, rozhodnutí prostě ve vteřině, tam jako přemýšlet o tom nějak dlouze nejde, že jo, tady v tom hokeji už, takže... První ostrá, obnovená premiéra, hnedka střelený gól, jak bys popsal to utkání a i tu svou branku? Tak klasický první domácí zápas proti soupeři, který postoupil vlastně z nižší soutěže, tak hrál naprosto uvolněně, hrál výborně a my jsme si vědomi toho, že dneska nás prostě Rýťa hrozně moc podržel a díky mu za to patří naše. No. Vy jste hráli v přesilovkách, asi jste odehrál hodně minut, takže cítíte se zdravotně dobře nebo byly kolena problémy? Tak. 41 se člověk cítí vždycky fajn. Vždycky, když dohraje zápas a stojí na nohách, je to super. Ale říkám, no, ty naše přesilovky... A to ráno, potom? Ty dneska, to uvidíme zítra, no. Bo díky za každé nové ráno, ale uvidíme prostě ty přesilovky. My jsme byli dneska takový, říkám, prostě dolehlo to trošku. Na kluky máme mladý manšaft a byli jsme takový zbrklí, prostě místo, aby jsme si to těch přesilovkách dali, tak to přeskakovalo, byly takový zbyteční, prostě uspěchaný nahrávky a nebylo to dobrý, ale tři body jsou doma a zaplať pámu za ně. Ještě k tomu gólu, Mezinovi, že se nepletu, nesvědčená klasika. Tak já jsem prostě, říkám, dostal puk trošku pod nohy a věděl jsem, že musím mít do kličky, do backendu a všiml jsem si, že ten golman už předtím, že je rychle, že prostě ty nohy roztahuje, tak jsem to nechtěl spát nikam. A ještě ten puk jako se mi trošku vrtěl, tak jsem to prostě zkusil mezi nohy a to, že to prošlo, to byla paráda. No. Nakolik bylo důležité, že jste vedli o dva góly? Kdyby to bylo o jeden? No, nakonec se ukázalo, že hodně to bylo důležité, protože přece jenom my jsme si o to prostě koledovali. Rýťa nás držel a pak jako... Tak my jsme věděli, že pro nás to bude těžké utkání, protože Jihlava si bude patřit k tým mužstvům, kteří budou hrát ty čelní umístění v té soutěži. My jsme v té soutěži nováček, nevěděli jsme přesně, jaká ta realita té soutěže je. Přivítali jsme to, že jedeme na tak silného soupeře, protože ty vám nejvíc otevřou oči, jak to vlastně vůbec vypadá. Že? Zjistili dneska hráči prostě, že ten rozdíl mezi tou druhou ligou a tou první ligou je opravdu bruslení nás. Domácí tým přebrusloval po dvě třetiny, my jsme potom sice vyrovnali krok poslední třetinu, ale nevím, jestli to bylo tím, že bychom my přidali hrát, nebo soupeř spíš už hrál jenom na výsledek, takže na to tolik netlačil, takže ta hra byla vyrovnaná. Nám se podařilo dát ten gól, ale strašně až pozdě, a já si myslím, že to domácí měli celý zápas pod kontrolou a zaslouženě vyhráli. Musím Petra? No já to musím říct vlastně stejně, protože my jsme přijela. I přesto, že jsme viděli třeba ty výsledky z těch přípravných utkání, tak přijela velká neznámá. Přestože někteří hráči tam odsud se znali, ale
Soboř potvrdil za prvé první utkání před domácím publikem, spousta mladých kluků na naší straně a soupeř, který vlastně dá se říct, když to řeknu na rovinu, nemá co ztratit, takže hrál uvolněně, zkoušeli to taky i ve oslabení, chodili rychle do toho, prostě po těch našich hráčích i párkrát, nebo se snažili o to nechat si hráče zahrou, aby to vylítlo, na ty breaky jezdili, ale v té první části my jsme z té přemíry snahy jsme tam dovolili soupeři na náš kus moc přečíslení, který tam byly, dokonce tam bylo 4-2-3-1. Jo, potom vlastně několikrát to bylo i v té třetině druhý, kdy ta přemíra snahy vlastně pramenila v toho, že najednou už nebyly síly na to bruslit zpátky, ale potom ta druhá třetina, to si myslím, že byla z naší strany, co se ofenzivních věcí týče, velice dobrá. Padly z toho ty dvě branky. I vlastně ono už by se to mohlo odvíjet úplně jinak. Od toho, kdyby Michal Důraz proměnil místo Břevna, dal branku, jak už se ten vývoj toho týry mohl vyvíjet už od začátku jinak, ale ta druhá třetina z toho, ten vývoj toho utkání byla důležitá. A potom už zase my se potýkáme, já jsem to tady říkal vlastně na tiskové konferenci před tou sezónou se zraněním a znova vlastně se nám to hned ve druhém a třetím střídání se nám to rozpadne nějakým způsobem.